Ahoj, v tomhle videu vám řeknu pár tajných tipů a rad, jak si užít a trošičku ulehčit život na horách a na lyžích. Určitě bych vám doporučila používat pásky na lyžích. Jednak chráníte skluznici a jednak je to mnohem jednodušší pro vás schůzí s lyžemi. Nerozjíždí se během toho, když je máte na rameni, nebo naopak, když je chytnete za rukou. Je to super věc. Věřím, že je to nepříjemné potom pásky dávat do kapsy, obratnost, bundě a tak dále. Můj tip pro vás, rada, ideální spojit pásky dohromady a přilepím si pásek na nohu. Mám volné ruce, volné kapsy. Když si koupíte permici, tak si ji dejte určitě na levou stranu. Za svoji kariéru jsem zažila snad jednou jedinkrát, že by byl turniket napravo. Z 99% jsou turnikety nalevo, tudíž ideální dát permici na levou stranu, ať nemusíte vytahovat permici pořád z kapes. Permice je drahá věc, nedoporučuji si k ní vůbec něco dávat. Nechte permici jako jedinou v kapse. Když si nic něco budete vytahovat, může vám vypadnout, ztratíte ji a je to dost nepříjemné. Počasí určitě neovlivníte na vaši dovolené, ale co můžete ovlivnit, je termín vaší dovolené. Pokud nepotřebujete dodržet jarní prázdniny s vašima dětma, určitě vám doporučím, podívejte se, jestli někde nejsou prázdniny, například v Německu, Rakousku a tak dále. Není tam tolik lidí a vy se mnohem víc zalyžujete. Ceny permit se liší. Většinou je to tak na předsezóní, hlavní sezóna a posezóní. U nás si nejlevněji zalyžujete většinou do Vánoc, není ale čeho se bát i jarních lyžovaček. Například v Rakousku nebo v zahraničí máte výborné sněhové podmínky, málo lidí, ceny permit jsou levnější, není co řešit. Bývalo zvykem si koupit permici na parkovišti od někoho jiného, kdo už skončil s lyžováním. Já bych vám to úplně nedoporučovala, jelikož při každém průchodu turniketem si vás vyfotí, střediska už mají kamery a vidí, jestli prochází ten stejný člověk nebo ne. Když zjistí, že to není ten stejný člověk, permici vám vezmou, můžete dostat pokutu, není to cool. Když jedete lyžovat do zahraničí, může se stát, že středisko má několik různých parkovišť. Zapamatujte si, na kterém parkovišti parkujete vaše auto, ať se nestane, že sjedete nějakému úplně jinému a nevíte, kde máte vaše vozidlo. Než se vydáte na kopec, doporučila bych vám, zastavte se dole u mapy, zjistěte, jak je středisko rozlehlé, jaké tam jsou sjezdovky, jsou tam informace jakožto lavinový stupeň, číslo na horskou službu, které si určitě uložte a ať máte představu o tom, kde se nacházíte. Pokud nechcete stát ve frontě, některé střediska už nabízí takzvaný single line. To znamená, že když jste sám, je to ideál, můžete se hned připojit k ostatním na lanovku. Pokud jste ve dvojici, je sice nepříjemné, že si nepokecáte s kámošem, ale zase jste rychleji na kopci, můžete dát více jíst a můžete poznat nové lidi, což je super. Co mi určitě nikdy nechybí v kapse, jsou kapesníky, jelení luj, který můžete použít jednak na rty, ale třeba i na obličeje, když mrzne, a nějakou tu tyčinku, nějakou tu sváču. Pokud se sebou chcete vzít na sjezdovku pití, mám pro vás překvapivou zprávu. Voda zmrzne. Chcete to vyřešit? Vemte si speciální termosku nebo použijte vaši mikinu, zabalte si flašku do mikiny. A takový tip pro vás, dejte si tam špetku cukru. Uvidíte, co to udělá. Ano, správně, špetka cukru pomůže k tomu, že vám voda bude mrznout mnohem pomalej. Cestou v lanovce se vám můžou stát dvě situace. Bude vám zima, takže bych vám doporučila rozepnout si boty, zaklepat si nohama o sebe, zahýbat prstama, rukama zaklepat. Využijte situaci v lanovce, že se chviličku zahřejete, můžete si jednak odpočinout, jinak si trošku zahřát. Druhá situace je, že vám je horko, tak naopak rozepněte si bundu, sundejte si helmu, chviličku vydechněte, ať jste ready na další jízdu. Protože když se spotíte, bude vám mnohem rychleji větší zima. Hlavně smrdíte. Když jste po lyžování, nechte si věci vyvětrat, jelikož jste spocení, protože jste makali. Je dobré si věci vzít sebou, nenechávejte je na sjezdovce ani v autě, je potřeba je nechat vysušit. Nejdýl schnou boty. Buď využijete sušáku na baráku, anebo, když není sušák, využijte staré dobré noviny, které nacpete do bot. Super. A proti smradu mám pro vás ještě jeden speciální tip. Využijte 2-3 čajové pytlíky, které nasajou smrad a boty jsou voňavé. Akorát bych vám nedoporučila si z těch pytlíků dělat ještě čaj. A na závěr takový nejdůležitější tip, používejte hlavně svůj mozek. Pokud je hnusně, nevidíte, nebaví vás to, jste unavení, je vám zle, běžte si sednout, odpočinout, nabrat nové síly a užít si to příště. A můj mozek už se ozval, takže my odcházíme na vynikající oběd. Jelikož jsme v Rakousku, tak bych vám doporučila určitě vyzkoušet jejich speciality, jakože germknedl,
Wiener Schnitzel, Gulaisuppe, Ofenkartoffeln a Knädelsuppe. A na závěr mám pro vás jeden úplně nejtajnější tip. Na olympiádě jsem se dozvěděla, že když se fronta zatáčí, tak je mnohem rychlejší vzít z vnější strany než z vnitřní. Napište nám do komentářů, co si o tom myslíte, ha? A hlavně, nepředbíhejte. Mm-hmm.